Fenctos. To je co? Dostatečný. Tak ale trošku to rozvětě. Co tam to? To S. Nahoře taky S. To bude jako ten minulý čas. Ne, co to S? Zhruba. Byl? Sim. Ne, byl. To je z němčiny. RCS. Byl, je, má. A co má tato snukve, ne? Nevím, to chtěl syn asi, no, jako, jakože sunul ten syn, vlne, že ho chtěl. To bude dalších 10 let na YouTube. Tady třeba se ptal se kněze, jo, tak tady to je pod tím, to mi tam nějak přeskočilo, ale nevím proč. No, jako se to stávalo občas. A tady to Guterem bude, zeptal se, a prostě bude ten kněz. No, protože mi to připomnělo z anglického slova kněz, priest, tak to tak jako trochu se ukázalo. První kolonáde se to zvládá. Může se mi narodit syn, tak tady je ten syn. Tady je ten syn. Narodit bude asi gen se to, a moje bude jako mě. No, gen, genus. Ale když tam máte zase kněz řekne králi, tak kde máte tak kněz řekl králi, kde tam bude zase? Už na to prostě nemá. No právě. No. Víš, že nemáš ten lista. Počkej se sem. To je ten Google příklad. Tak Google ještě někdo rozkvěl. Se dívej, no sám. Prosím. Tam chybí, no. Tam chybí, jo. Tohle je překlad, totiž. Bylo napsaný, dneska. Tady ten kněz odpovídá, se modlil Bohu Verunosovi. Tak tady vidíme, modlí se asi. No. Který byl Bůh? Nejsem? To je Bůh. Že Vechec ho bude asi modlit. No. A Velun bude Verun. Verun, to je v němčině, to byla germánská mytologie, ve slovanské mytologii to bylo... Míšo, běž na druhou stranu, prosím. To bylo ve slovanské mytologie. Verun. Protože všechny ty mytologie, ty indoevropské národy, ty řecké, římské, nebo germánské, italské, ale pořád vychází z stejných kořenů. No dá. Král přistoupil k Bohu Verunosovi a modlil se. Verunovi. Pardon. Já to mám ten člověku možná. A tak já nevím, jak se skladuje Bůh nějaký. A tak Verunosovi. No. Pánovi. Tady bych řekl. Právě. Tady bych chtěl říct, tady k němu hův, tak bych chtěl říct k tomu učnému, tak bych řekl Hufusovi. To právě, Hufalovi. Tak právě to bylo Verunovi. Ale on se jmenoval Verunos. Verunos. To je pravda. A Verunos? Verunos, no. Bitka. Tam to tak bylo? A kde máte Verunos? No. Já někdy napsaný řecký jméno. No. Protože tam dole je vysvětlení oče Verunosy. A ne Verunosy. Jste viděl tři Verunosy
tak to bude tam to Plody můj, to bude vyslechni mě, Páter bude otec. A velmi bude ten Bůh. Bůh věrnost přišel, omlouvám se, tady dolů z nebe a to se je tam úplně na dolů, jo? No, ale mám ty dolů z nebe. Jasný. No, to neřeště. To je prostě ten Bůh, on to tak chtěl, tak to tak udělal. No, pokračujte. No tak Bůh věrnost přišel dolů z nebe, tak to bude to sonum cantaticos cat. Divos bude možná to dolů. A ještě divos vypadá. Myslím? Spíš ne. Možná. Tak Bůh přišel, zeptal se ho, co chce. Chceš být volné ksi? Král odpověděl, že chce syna, tak volné ksi jsou... Signum, správně. To jsou řecky písmena. Signum bude ten syn a volné ksi to je, jak to chce. Řekne, ať se stane do testu. To je stát, že víte, co to tam test. A králově ženě se narodil syn. Gigone, syn, dvě žena. Gigone. No. Ne, Gigone narodil. Regos bude králov. A žena je? Gigone. Bude to potník. Páter a potník. Všecko? No. Zajímavé. Teď nám něco o tom řekně stavují. Proč to vzniklo, jak to vzniklo? Co je vlastně, co jsme tím rekonstruovali? Tak tady jsme si vlastně zrekonstruovali nějaký český, teda indoevropský překlad do češtiny a můžeme vidět, jak vypadají různá slova a jak se liší od českých. A co to je indoevropský? Dále by se spekulovat. Mluvíme stále ještě indoevropštinou? No to ne. Ne. No, možná ještě někde. Indoevropština je starověký jazyk. To už dneska není, no. Tím mluví všichni indoevropané. To je kdo? Skácel.